70-kilometrovou rychlostí. Podíváme se na ty typy. Kolik jsme typovali? 15, 20, 30, 50, 50. No tak uvidíme. To byla 70 km hodině. Červený kamion, ve kterém sedí instruktor školy bezpečné jízdy značky Volvo, a který v každém případě teď zabrzdí 70 km rychlosti před vámi a bude brzdit přesně na kožili. Pozor, teď brzdí. Tak, je nabrzděno. Poprosím, abychom sepsali celou tuto vzdálenost. Já se nechám ještě chvilku překvapit a jedu popohnat do druhé trati 80 km v hodině. 80 startuje právě teď. A teď, jak bude pro všechny, kteří ještě... A 80. Do konce měsíce kolem 28 a dlouhodobá předpověď nám ukazuje 28. 80 by měla odstartovat právě teď a jestli se nemýlím, tak už se tak děje. 28% z tarifu na míru, při útratě alespoň 600... My už víme, kolik byl ten první čas, první vzdálenost. My bychom samozřejmě mohli říci i čas, ten tam taky někde máme v počítači. V každém případě čistá brzdná dráha, jo, čekáme na kameru, vidím to už teďkon správně, že problém není v připravenosti kamionu, ale v tom, aby byla připravena taky kamera a rameno, které bude předcházet jízdě kamionu v 80 km rychlosti. Vaše typy tedy byly 15 metrů, 20 metrů, 30 metrů, 50 a 50. Já už vás nebudu dále napínat. První kamion má čistou, změřenou brzdnou dráhu, to znamená od chvíle, kdy kola začala brzdit do úplného zastavení, 30,96 setin. Dámy a pánové, pozor, na trať už se nyní blíží 80 km rychlostí souprava, která začne brzdit kriticky teď. A vidíte ten rozdíl. Rozdíl mezi 70 a 80, pokud jsme tady 70 měli 30,96, potom jsme 80 měli rozhodně delší a to mě zajímá, kolik to bylo. Víte o tom, že pokud máte na pozemku strom, tak máte povinnost o ní pečovat tak, aby na nikoho například nespadl. Pokud máte Tak přátelé, 80 38,6. Děvčata, kde vás mám?